Ahoj, vítejte v Tea House Čeladna. Dnes točíme reklamu na firmu Jab.cz, tak se pojďte podívat. Kamera, klapka, střih, kdo všechno nám tady hraje? Dneska natáčíme první z 10 spotů pro českého výrobce Jab, který se zabývá luxusními interiérovými doplňky, který můžete vidět v tomhle krásném interiéru, kde jsem se ujal kamery. My tady natáčíme spot, který má přesvědčit zákazníky, aby si kupovali zboží od firmy Jab a měli z toho ještě navíc dobrý pocit. A já tady dělám víceméně brouka pytlíka, myslím, že se to takhle dalo říct. V dnešním videu s jedinou hlavní roli střílí žena, která tráví svůj volný čas ve svém luxusním bytě. A pokud chcete vidět více, vidět hlavně, tak počkejte na video. Práce na tomhle spotu nás neskutečně bavila a celý tým si pořádně mákl. Doufám, že se vám konečné video bude líbit a my už se těšíme na další natáčení.